Maťo, Kladno jste porazili 4-2, ale nebyla to vůbec žádná lehká práce, že? Tak dvě třetiny si myslím, že jsme jich do ničeho nepouštěli a co jsme jim dali, to Cloudy parádně chytil a škoda toho, tej třetí třetiny tam jim dali viac priestoru a oni prostě znížili a to se nám nemůže stávat. Z toho se musíme poučit a dopadlo to dobré naštěstí. Myslím, že se rozhodlo i v přesilovkách, které jste dokázali poměrně dobře eliminovat. Tak teraz to už bude o tom, či přesilovky o slabouky budou rozhodovat zápasy a myslím si, že teraz nám to celkom jde, tak doufám, že nám to vydrží až do konce sezóny. Ty jsi dal dva góly, pomýšlel si potom třeba trochu na hat-trick? Ani moc ne, já nevím, jako, keby mi to možno, jak tam byla ta prázdná brána, možno by som to zkusil, ale já jsem byl rád, že jsme vyhrali a či dám hat-trick a majdám, to mi je úplně jedno. V posledních třech zápasech si dal 4 góly, tak teďka podařené období pro tebe? Tak zatím, no, teda se mi jako nějako darí, se mi to tam odráža a jsem za to rád a doufám, že to bude pokračovat dělně. Co se teďka v těch posledních zápasech zlomilo, že se ti tak daří střelecky? Já nevím, co jsem nic, já jsem nic nezměnil a prostě se mi to nějak, mi to tam padá, no. Hráli jste druhý zápas s Kladnem v jednom týdnu, tak byl třeba tady ten v něčem odlišný? Já si nemyslím, my jsme tam, jak jsme byli u nich, tak jsme mali špatnou první třetinu. Tak jsme kvázi jsme tam stáli, jsme nehrali tak, jak bychom chtěli hrát, potom jsme si něco povedali v kabině do druhé třetiny a tam jsme ten zápas otočili a tady ten zápas zase ta třetí třetina. No. My máme furt nějaký výpadek 10-minutový a to musíme odstranit z naší hry. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.